Chlapi, taky bez přidání, jo? A dej za tým, Bajo! Jedeme! Pojď mi to ještě! Dane Sartuj! Znova, znova! Pojď, Jojo! Jo. Bajo, posuň klidně, Bajo, posuň! Jedem, jedem, hraje se! Posouvej to! Dělej! Posuň, Jani, posuň klidně, Bajo, posuň, Šindo! Jedem, hraje se, tady začátek! Ladí, posuneme to sem, tady se háže.
Hej, Koldy, ty musíš úroveň vladí, neblázni. A uhrej. Dobře. Tak zůstejte, hej! Koldy, na hráče! Dobře, dobře, jo? Dva! Pojď, pojď! Pojď ven! Pojď ven ještě! Vidí sám, sám, pohled se sám! Sám, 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 a to je dobře, Matý! Pojďme! Pojďme, kůli, vole! Tak sobě, víc! Zbíráme to! Najdi si to, pojď! Pojď, Jari, na zem! Faul! Topisky! Nemůže vás udělat jedna jedna! Tak ho přeruš! Pojďme nahoru, počkejme si v tom bloku. Buď to musíme přerušit, nebo vycouvat. Co? Něco s tím zkouším dělat. Pojď blízko. Co? Adam, sám! Reagujme, ale! Přitáčte, že je úplně
Pojedla, nema ljudi, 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 Dobra, to! Dobra, jede Mari, pojď, je to pryč! Hlavu nahoru, pojďme! Mari, pojď na vrch, zpátky, pojď, ten pryč! Čečino, lej Mari, vole, do piče! Pojďme, Jardo, pojďme! Soboj! Pojď! Já nevím, nic! Zajdi, ne! Pro sebe! Pro sebe! Co? Čekyňo muže! Hladí úplně sám, úplně sám se! Romane, skvěle! A pak to jde po zemi! Zastavuj! Cet, Petře, cet! Tak, na zem! Pojď na balón! Dej mu, dej mu! Pojď tam, pojď tam! Pojď tam, pojď tam, Miro! Dej si, ne, za tebe! To musíme zavřít, to musíme jít k sobě! Že má test! Super! Sobě! Tady k sobě, ať tam nepřijde ta přihrávka, až přijde do té lajny, jdeš, jo? Pojď, nerozhazuj rukama! Sebe! K sobě, stlačuj to víš, hej, Majo, pojďme víš, kde jsme? Možná jenom mají dvakrát, už chci to dělat, takže to skončí. Zára! Klip sobě, k sobě! Sagi, odpočíneš ve svým! Tak, už otoč! A hraj, Sagi, hraj! Tak, Sagi, super! A máš bol! Robi, chrápeš! Co je? Dole to! Vy budete chodit! Pojď! Tomáši, pojď, jedem! Hej, to mi zrozumej! Ať
Daj odpočinek! Stoj! Na zem! Na zem! Arej, rozdej! Žádno cuchni! Kryt, oběd! Pojď se, plno, plno, plno! Rymi, jde si na to! Nevadí, hej! Nevá, Luky, to je ono! Čela, musí být! Odmáka, odmáka, pojď! Pak si řekneš, že? Cina, všichni, Cina, hej! Rozadlova, do stran, center! Zjednoduši bez stranu ty balony! To nic nevyřešilo ještě! Do stran, center! Nedaj si! Jo, jasný, Jadro, vy to stáčujte ven! Volej si do hlavy! Štěpán, za něho, hned! Daniel. Stav utkání Čechovice Žlatovice 1-2. Bava do strany! Do strany, Žinďa! Zpátky, druhá! Toč to! Centr, dej tam dalej, kurze, ten nakříž, pojď nakříž, Julieta, nakříž, kurva, Štěpáne. Neba, pojď, asi. Kurá, pojď, Žiňo! Klid, hoši, družek si s tím. Pojď, Tome, pojď už. Bílej dlouhý, Vájo, pojď! Znova na zem! Dávej! Kde zóna?
Tady ten patník, jo, metro. Tady je lajna. Dobrý vpíruč. Ale metro od lajna. Dobře, hlady, nebo hej! Hejme! Já jsem myslel, že mám na druhou stranu až. Jsem to chválil si. Na zem! Pojď, pojď! Druhá, druhá! Pada! Pojď na vrch, pojď na vrch! Pojď to! Je to pořád nahoru, dolů! Volej si do té hlavy! Pokrej bel, pokrej míč! Vyru! Zrozumím! Brula! Zatáhni to tady, zatáhni to za ní. Dolny! Pojď, pojď, brzdí, brzdí! Jedna šestka zůstává! Pojď, jdi sem! Ty vole, tu máme piči, bude hodně. Mari, prosím, Mari, pojď! Sedí! Palec!
5, 6 minut! Vyvezo, vyvezo tu přírazku! Klid, nevadí, nevadí! Perbalo, Štefáne, perbalo máš! Kurva. Bajo, dobří to se, pojďme, jedeš, pracujem! Bez, jo, drží! Dávej, Láďo, dávej! Adam, taky, dříve, dříve! Kurva, není čas! Zjednodušit to do toho vápna! Pojď! Vždycky máme kličku navíc. Už si, pojď znova. Pojď Bila, pojďme makat, pojďme! Jeden, zmačkem to, Luky! Pojďme, přidám! Jardo, he! Přidáme všichni! Huli, pojď! Jereš, volej si! Stop!
Pojď, kůli. Thank you.
Přidáme, hej! Přidáme! Davide! Hej! Davide! Pomoc, tajni!
Dane, Dane! Už ty tam dávej ten míč! Už ty! Kolik tam je, Robine, kolik tam je čas? Střídavé! Davide! Davide! Ok, sedi, pojď! Hraj, hraj ještě ve hře, hraj! Jeden, jeden! Už si dáme, jo? Sagi, v klidu, půjdeš, neboj. Sagi, běž na to levý. Sagi, ho hodíme dolevo. Hodně, hodně dozadu, je šikovný. Jdu přerušit za všem, jo? Když je tu je čas. Jdu v tom rovinu. Ve středu! Dostaň to ven! Kliru, Benny! Pojď do přiru, Robi! Ramine! Robi! Kliru ještě! Tak tam je centra! Kováš! Pojď do Kováš! Pojď za ní! Matýsku, pojď! Ještě není konec! Dáme tam dostat.
zápasek, ale dáme do té pozice. Pojď, Jana, pojď tam prejezd na tu levou stranu. Nehlupy, dlouhý ven. Zase to šidě, pojď se, ještě pane blíž tady. Tam to musí, tam to musí. Balón. Hej, balóny ani jdu pravý. Na zabranko balón. Když si dáme mezi tím, ještě podají. Si dáme. 12, 12, 17. Let's go!
Takže nám skončilo dnešní utkání nerozhodným výsledkem 2-2. A za malou chvíli budou opravdu navíc rozhodovat potěkové kopy. Ještě Kukavenča tu nemohla, vole, robí čestří na těch čestří. Ještě bod, co máme dělat? Pojďme. Pojďme a potom ti, co skončili půl roku. Ještě nejsme mohli zodpovědět, protože vnucíme nahoru, vole, zpátky je co. Pojďme, piče. Můj poločas vydřený, takže... Kapitáni, pojďte za nama. Pojďte, pojď, stavej! Pojď! Oni nemohli, Ladi, tady těm už volání porcu nemůže. Já to vím, že nemůže, oni se o to cílání říkají. Maďo, proč to zvěšíte teď? Ne, že máš ještě jdeme na penalti. Vy jste, vole, tady negativní atmosféra, piču. Já to je vždy, že je první. Mě mrdá, první kopat, ještě někdo? Ještě někdo? Ještě někdo? Všem. Ještě budete nejchytřejší. Máte to rejmu. Ne, ne, ne. Chlapi, co jste dohráli, pojďte do kruhu, jo? Hej, Protože nejsme schopni presovat nahoře. Ti hráči nemůžou a nejsou schopni hrát na vrchu. Před golem má dva dva, vole, Vojta tam má dát centr, piča, a je z toho útočný faul, vole. Máme pár ale ty si zaskáte na švíhat, ale kondiční nevíc. No pojď se, to tím jsi nejseš. Potřeba, aby se dostal do lakta, aby bylo třeba jednou lakta. Výborný! Ale tak dobře, ať držou lípa. Ať dá ten gol, má bych volá rozhodně, co můžu pojď!
asi tomu na to v sobotu a jedeme do Kralic na Hané. Odjezd autobusu 14.45 tady od hřiště.
a utkání začíná v 17 hodin. Potom ten další týden, 17. června, v neděli tady od půl 6. večer hostíme poslední utkání této sezóny týmu z Dubicka. Takže ještě jednou opakuji, příští sobotu od 17 hodin nás čeká utkání v Kralici na Hané, kde z autobusu 14.25. O týden později v neděli tady od 17.30 hostíme tým z Dubicka. Tímto vám všem děkuji za dnešní návštěvu a věřím, že za 14 dní tady potkáme při posledním domácím mistrovském utkání proti Dubicku.